daňových úradov a teda v súvislosti s kontaktnými miestami. Takže poprosím na úvod pána prezidenta, aby vám tento zámer celý predstavil. Takže dobré ráno, dámy a pánové. Po dlouhé době se tady zase potkáváme, tentokrát nad tématem optimalizace kontaktních míst daňových úradů. Abyste chápali, o co vlastně jde, musíme se podívat trošičku do historie. Ta současná podoba finanční správy vznikla 1.1.2012, to znamená slavíme teď desetileté výročí, kdy v rámci sloučení té celní a daňové části se vytvořila finanční správa a bylo rozhodnuto o tom, že dojde k úspoře na straně toho státu při výkonu správy daní. V té době vznikly daňové úřady, vznikly pracoviště daňových úřadů a vznikly takzvaná kontaktní místa daňových úřadů. Ten rozdíl spočívá v tom, že všechny tři pracoviště, všechny ty tři typy pracoviští jsou vytvořeny pro kontakt s tou daňovou veřejností, zároveň ale ne na všech pracovištích probíhá stejná činnost. Základní rozdíl je v tom, že na kontaktních místech daňových úřadů se prakticky pouze vybírají daňová přiznání, pořizují se do informačního systému a vydávají se potvrzení. Neprovádí se tam kontrola, nejsou tam pracovníci exekuce, takže je to takové prodloužené tykadlo v tom konkrétním regionu. Kontaktní místa byla zřízena proto, aby byl skutečně kontakt s těmi občany, protože finanční správa v té době nebyla schopna komunikovat se svými klienty elektronicky. To je ale věc, která se změnila. Vy víte, že od roku 2018 máme povinnou elektronickou komunikaci, to znamená, všichni naši klienti, podnikatelé s námi povinně komunikují elektronicky a díky bohu od roku 2022 i finanční správa je schopna elektronicky odpovídat. Proto je potřeba se teď vrátit k tomu, k té původní myšlence a říct si, jestli ta kontaktní místa daňových úřadů jsou dneska ještě potřeba. Protože ten původní záměr, kdyby v roce 2012 fungovala obousměrná elektronická komunikace, velmi pravděpodobně by kontaktní místa daňových úřadů vůbec nevznikla. Takže já jsem požádal své kolegy, aby mi vyhodnotili efektivitu a zatíženost jednotlivých kontaktních míst daňových úřadů a začali jsme diskutovat o tom, jestli nebudeme dále pokračovat v tom procesu rušení. Ono to není vlastně nic nového. Postupně od roku 2013 nám kontaktní místa daňových úřadů ubývají, postupně je optimalizujeme, přesouváme na jiné pracoviště. A rok 2022 je jednak desetileté výročí od původního sloučení a zároveň je to i přelomový rok, kdy se musíme zamyslet nad ekonomikou výběru daní. Já jsem strašně rád a často vám to prezentujeme, že se nám daří lépe vybírat daně, máme dodatečné daňové příjmy, ať už je to naší činností, nebo je to tak taženo inflací. Takže v tomhletom ohledu jsme úspěšní. Na druhou stranu, my se nemůžeme nedívat na to, kolik nás výběr daní v rámci státu stojí. Když se podíváme na mezinárodní srovnání ze statistiky OECD roku 2020, vyplynulo, že s tou efektivitou, s tou nákladovostí na výběr na tom nejsme úplně ideálně. V tom grafu, který vám tamhle běží na prezentaci, vidíte, že jsme vlastně z těch hodnocených států na předposledním místě a výběr 100 eur daňových příjmů nás aktuálně stojí zhruba €70 až €80. To je celkem velký náklad a proto se snažíme s kolegy hledat úspory. Úspory v provozní oblasti, úspory v investicích. A už jsme několikrát informovali o tom, že některé informační systémy si vyvíjíme sami, šetříme na informačních systémech, hledáme úspory v provozu, optimalizujeme počet našich motorových vozidel. A jedna z těch potenciálních úspor je samozřejmě i úspora v budovách, protože každé to kontaktní místo někde sedí, má někde své sídlo a provoz té nemovitosti nás něco stojí. Takže nezastírám, že důvodem pro optimalizaci počtu kontaktních míst je samozřejmě i ta ekonomická stránka a očekáváme, že jenom na těch přímých nákladech nám
optimalizace 13 vybraných kontaktních míst ušetří v rozpočtu 300 tisíc euro, započítány všechny náklady, které můžeme počítat, dosáhneme úspory zhruba 1 milionu eur v rámci našich provozních prostředků. Ročně. To znamená, snažíme se opravdu dívat i na tu ekonomickou stránku výběru daní, protože víme, jak budou asi vypadat rozpočty následujícího roku a následujících dvou let a je na čase, abychom se zamysleli i nad tím, kde budeme šetřit. Znamená to, že ve vybraných 13 obcích kontaktní místa daňových úřadů zaniknou a jejich agenda, včetně samozřejmě našich zaměstnanců, se přesune do větších celků na jiná kontaktní místa, respektive na pobočky daňových úřadů, případně na daňové úřady napřímo. Očekávám ohledně tohoto nápadu, který máme odsouhlasený s ministerstvem financí, velkou diskusi, protože tak, jak vám to tady říkám, to možná zní logicky, na druhou stranu primátoři jednotlivých obcí určitě z tohoto nápadu nebudou šťastní a tak, jak jsem s nimi měl možnost mluvit, tak je vidět, že s tím nápadem nesouhlasí, protože mají pocit, že vlastně ta jejich obec ztrácí nějaké postavení, že přichází o nějakou veřejnou službu a jak s oblibou v legraci říkám, každý primátor má představu, že v té své obci bude mít tu faru, tu restauraci a ten daňový úrad. Ale ta doba se posunula. Ten daňový úrad tam dneska není potřeba, protože, jak jsem řekl, podnikatelé s námi dneska komunikují výhradně elektronicky a ten osobní kontakt je potřebný především u těch nepodnikatelů, u těch zaměstnanců, kteří si žádají o to vrácení daně v rámci toho měsíce března, kdy podávají daňové přiznání a chtějí přeplatek. V tomto okamžiku nám na těch klientech samozřejmě záleží a nechceme, aby museli dojíždět do nějakých vzdálenějších obcí, proto samozřejmě jsme připraveni, stejně jako všude jinde, kde jsme rušili kontaktní místa, přebírat daňová přiznání v té době těch daňových žní, to znamená v období toho marca, budeme do těch obcí vyjíždět, zajistíme tam tu podporu pro přebírání daňových přiznání, vystavování potvrzení tak, aby ti nepodnikatelé, kteří s námi nekomunikují elektronicky, měli opravdu možnost podat daňové přiznání v tom místě, kde byli zvyklí. Tak, tolik asi za mě zatím, paní generální ředitelko. Snáď ještě, ako jsme postupovali, čo bylo důvodem té optimalizace? Jedným z tých dôvodov bolo, že máme spätnú väzbu od riaditeľov daňových úradov, ktorí sú priamo zodpovední za tú svoju oblasť, že dochádza ku generačnej obmene. Čiže na niektorých kontaktných miestach sme zistili, že nebude mať kto pracovať v priebehu 2 rokov. To bol jeden dôvod. Ďalšia vec je, že preberanie daňových priznaní, snažíme sa, ponúkame tieto naše služby tak, aby to bolo komfortné pre hlavne pre tých, ktorí s nami nekomunikujú elektronicky, ale ten záujem na týchto miestach aj na iných miestach bol čoraz nižší. Stalo sa, že na nejakom mieste, kde bolo pôvodné kontaktné miesto, kde stále máme nejakú mobilnú jednotku, sme prebrali, ja neviem, 2 priznania denne. Čiže, alebo, ja neviem, ich bolo 10 za mesiac, pretože obvykle ľudia dochádzajú za prácou. Čiže toto bol jeden dôvod. Druhý dôvod, prečo tieto vybrané kontaktné miesta? Preto, lebo dôležité boli kapacity existujúceho daňového úradu. Čiže ak boli nevyužité kapacity v mieste daňového úradu alebo na pobočke, čo boli, tak preto sa javí optimálne presunúť jedno malé kontaktné miesto tam, kde máme priestory a komfortné priestory pre týchto ľudí. To je zhruba v kocke. A služby pre daňové subjekty v podstate budú nedotknuté. Prešli sme si cez koronu, zvýšil sa nám počet daňových subjektov aj iných klientov, ktoré nie sú podnikateľmi, o dobrovoľnú elektronickú komunikáciu s nami, čiže zvyšuje sa postupne to percento. Na druhej strane sme aj vyhodnocovali to, že koľkokrát potrebuje
občan, ktorý nie je podnikateľom, navštívi daňový úrad. To už keď si zoberiete, dajme tomu aj podľa seba, že koľkokrát do roka idete na daňový úrad. Čiže to nebolo len tak, že rozhodli sme sa a vyškrtneme niečo, ale bolo to dôkladné zváženie, dôkladná analýza a vyplynula z bežného života. Čiže je aktuálne načasovanie, výborné načasovanie, máme elektronickú komunikáciu, dochádza ku generačnej obmene a skôr dokážeme získať zamestnancov v priestoroch pobočiek a daňových úradov ako priamo na teraz existujúcich kontaktných miestach, ktoré boli dočasne vytvorené. Z mojej strany asi toľko na doplnenie. Já jenom navážu ještě na paní generální ředitelku, zase prosím, nechápejte to tak, že je to něco nového, co jsme si vymysleli. Skutečně od roku 2013 se porušilo několik desítek kontaktních míst v jednotlivých regionech. Tuším, že v roce 2018 se ten projekt zastavil a my jsme byli dost často kritizováni i jednak NKÚ, jednak kolegy z IFP při hodnotících zprávách, proč ten proces, který se nastartoval, vlastně nepokračuje, takže je to víceméně jenom pokračování toho původního záměru z roku 2013. Když se podívám, tak od roku 2013 bylo zrušeno 18 kontaktních míst v nějakých 8 vlnách. My teď v jedné vlně zrušíme, optimalizujeme dalších 13 kontaktních míst a postupně opravdu přecházíme na tu elektronizaci, která v případě správy daní je prostě jediná možná budoucnost. A přesně jak řekla paní generální ředitelka, ruku na srdce, kdy jako zaměstnanec potřebujete navštívit daňový úřad. Je to skutečně opravdu jednou v roce, když podáváte daňové přiznání a žádáte přeplatek, nebo případně potřebujete nějaké potvrzení. My dneska umíme komunikovat na dálku, umíme komunikovat elektronicky. Pro ty, kteří nejsou, řekněme, počítačově zruční, máme k dispozici call centrum, které funguje. Náš průvodce pro podání daňového přiznání prakticky funguje jak na telefonu, tak na internetu. A jsme opravdu přesvědčeni, že ten osobní kontakt s těmi klienty je čím dál méně nutný, což nám ostatně dokázala vlastně i pandemie covidu, kdy skutečně zájem o to dojet na tu konkrétní pobočku a něco tam vyřídit, klesl na úplné minimum. Tak tolik asi za nás. Se páči, máte prístor na otázky. Já se rád popýtal, kde jsem informaci, ta optimalizace souvisí nějak s počtem zaměstnanců? Ne, za současného stavu skutečně jsou to pouze provozní úspory na straně provozu budev, autoparku a tak dále. To znamená, všichni naši zaměstnanci, kteří pracují na těch dotčených kontaktních místech, budou přesunuti na jiná pracoviště, takže jejich počet se nesníží. Já se optám, Anna Kopčanová, TSR. Vy jste avizovali, že čo jste spomínali tu aplikaci, alebo teda to elektronické odhlášení těch faktur, tak že to bude fungovat na Android a hovorili ste, že to bude fungovať neskôr aj na iOS. Takže to sme, pani kolegyne, inde, to sme u elektronické pokladny, VRPčky. Pardon, elektronické. Jasne, jasne. A v túhle tú chvíľku VRPčka, naše VRPčka funguje pro Android a na iOSu intenzívne pracujeme. Kolegové by mi neodpustili, kdybych vám řekl, kdy to bude spuštěno, ale mohu vám slíbit, že to bude veľmi brzo. Nejaké otázky? Super, moc děkujeme. Tak aspoň dobrú chuť, keď máme raňajky.